Ahoj lidi, já zdravím u druhého videa. Druhýho. Akorát A jsem tu já, Baltus. ano. A první video bylo z Transformice, teďka to je z Paladins, takže tohle je jako první video z Paladins. A to nevím vykapat, jsme idioti. Jo. Tak, já jsem Makoa. A já jsem si dal to, a já jsem dal tu lektivny strome. Já jsem Makoa. Koukej, viděl jsi to. Ty vole, ten má hustou. Když dáte B, Ten je dobrý. nebo počkej, jak to děláš? Já už nezapomínám, jak se to dělá. B. B? Meditace. Jo, já mám meditaci. Co to je? Co to mám? Co to na sobě mám? Já taky nevím. Já nevím, kde se to medituje, co to je? Já mám Mako, ale on takhle normálně nevypadal, co to je? Jo, to je to lanko. Já mám možná nějaký... To jsi asi koupil nějaký... Kámo, je to u káhu. Pojď sem, sleduješ mě? Já sleduju, ale dělej. Ty vole. Já mám zase... Ty vole, já myslím, že to není payload. Já povím! First blood. První krev volita. Volíte tělo. Chráním, chráním, chráním! Na brambore! Ty vole. You're challenging Mako! Casey! Sakra, sakra, sakra. Je to podobná hra Overwatch, je takový lehký Overwatch je to. Nechcej! Ty, vyšírko! Já tady na mám 2 hodiny. Fakt, že tohle tenkrát nebude mít 2 hodiny. Ano. Protože předtím video mělo 42 minut. To bych já umím. Tak jo. Dneska bude jenom jedna ta, protože za chvilku jedna mise, na mise. Já musím být a Ano. Tak tohle dotočíme. A vidíte ty koruny, vidíte, jak se to blízká. O, to je pěkný. Dobrá Sky mě vyhvala kill. My tady s nějakým stromečkem, nějakým divným, nebo... Já jsem stromeček. A tady, již tak, jo, tak buď stromeček, buď vánoční stromeček. Pip! Pip je nebezpečnej. Ty vole. Když si to mohla nemusíte myslet, tak on je fakt nebezpečnej. Jo, když za ní umíte. Ale to je... Jo, začali žít Makoa! Jako vážně! Nemáku! Je tu Casey. Kámo, já mám healing. Pro všechny. Haha. Kámo, ve chvíli, to bude... Kámo, já mohu všechny vyhealit najednou. Nebo vyhealit. Já potřebuji heal! Kámo, já potřebuji heal! Tady jsem, zabij! Utek! Vyheala si to. Jo, vyheal jsem se, ale počkat. Jo, tak to. To ta hra je spíš prostě Overwatch, no. Akorát Rakis je tady. Já nevím, jak to popsat. Mako. A je to beta, mimochodem. Tohle je třeba Bomb King. A je to od nás z týmu zdarma. Tady umíte také hodně dobrý. Je na Steamu to zdarma. Je vážně zdarma. Můžete to zkusit, jestli pokud máte Steam, je to vážně super hra, stáhněte si to, je takový lehký Overwatch, jak už jsem říkal. Prostě super hra. Ty vole, hej, mě stadnul. Vlastně stadnul, nevím, jak se to můžu. Hele, když použil ulti, no. Pip. Ne, big guy. To je Pip. Ty vole. Vidíte, na toho Pipa už umřel.
your king a big hug. A já i tak já ty zkušenosti, jak to říkám. On cokoliv se může You nedat. challenge my call. Makula! Báte, ty jsi takovej zmrt! Kamo, já mám ultinu a ty mi vyženeš Rakise! A to se podvíhal kill. Už si jak to píčil. Když tak hrajem proti botům, nejdřív se to chceme ještě víc naučit, potom budeme hrát proti hráčům. Já mám také první kill. Já jich mám 23 eliminací. Ty jsi zlý. Ty vole, ne, ty vole. Já se snad. A já jsem jako já jsem heal, prosím. A já jsem obranář. A ty jsi takový idiot. To posledně si slyšel, jo? Sakra! Blbej bug! Vždycky se takhle ukáže. Tak už zase jedem. To mám za solo killy. Kdybyste tohle vážně neznali, tak To neznáme ani my. ne. A to je legrace. Ano, ale prostě my tohle natáčíme, protože nás to baví a protože je to prostě dobrá hra, že vás to mohlo zaujat. To, já jdu, kámo. Počkej, sice to už zná každý, nebo prostě zná to skoro každý. A prostě to, ale za to je to prostě super hra. Já jsem viděl hodně youtuberů. A doufám, že nám za to dáte. Doufám, že nám za to dáte subs aspoň, nebo prostě subscribe, nebo like, protože já vím, ale prostě my jako Transformers jsme začínali. Budeme v této sérii samozřejmě pokračovat, když se vám to bude líbit a hodíte na nějaký lajky. Série videí. Ale jo, je to i... My mají topit to mého Rakise. Já mám dva folky, já budu stople, podívej si to. Ty vole, ne, mám jeden asi solo kill. Já mám jeden solo kill. A to Rakise. Dobře, už dva. Já mám hezké nejstalků. Dobrý. Sakra, mám malo životu. Já jsem mrtev. Byl jsem mrtev. Yes! Můžu se teleportovat. Ten stop by se měl umět teleportovat. Možná. Asi nekoleny. Bude to trvat asi tak 4 minuty. Ještě. To bude možná i krátký video. Potom se ještě popovídáme. Třeba s vám. 3 jsou byly. Jeden. Sedí na tom. Ty budeš v healu. Kámo, ty spíš budeš v healu než solo killu. Tady. Ilo. A já taky dopředával solo killy. Protože ty jsi spíš healer a nikdo jiný z nás není healer. A já jsem dobrý na dálku. To mojí sekelkou. Za chvilku, až tady Bart skončí, tak já vám ukážu, jak se CSka dostat do globálu. Teda aspoň myslím, že se tak můžete dostat do globálu. Já vím, já proto to udělám jenom já, až skončíš, OK? Těšte se samozřejmě na to. Kam
Kámo, tak to potřebuju! Já change'ujem Mako! Ty vole! Kámo, já... Na tebe! Bomb Kinga si prosím vás nekupujte, on je strašně slabý, teda když... Pojďte, on je dobrý. Když teda za něj ne... Ty vole, teď já už jsem se dal asi 3 solo killy a žádný se mi nezapočítal. Ne. Tady je někdo auto byl. Tak. Já se musím vyhealovat, mám 2000 životu. Tak. Já nemám jiné, jo. A jsem u volíku. Chráním, jeďte. Já pravo! Aspoň víš, jak se teďka cítím, kámo. Ty jsi pofidernej. Ty víš, tak ty jsi dělá. Ty se vyžíval celý. Teď jsem tě ho 2krát vyžral. Jo, ale jinak dobrý. Já musím vyžíval ty. Rampage! Double kill. Já mám sestru. Já jsem si do tebe. Maka. Ej, pousal! Ne, pikaj! Give your king a big hug. Takhle to... To je Rakis. Tohle je... Tak to si podám, Rakise si podám. Ty vole, ne, tak sorry Rakisi, jo, je mrtvej, podal jsem se, jo. Jo, pojďte. Pojďte. To nejde do... Velkej, já mám ultimu. Ty ne. A už mě zabili. Hele, mají 15 sekund. Mají 10 sekund. Grab the payload. 3, 2, 1. Winners. Victory. Kámo, to se nesto. Já musím být top letce. To nejde jinak. Sky. Já myslím, že nebyla tak dobrá. Byla, on je vyhýlková. Než já. Ona se to dá tahat já. A co? Time's A ticking. tady já... Jo, tak ona si dala 3 killy, 3 tím, že tam dala ultinu. A teď mi se jí je nahitovali. Hele, já jsem v 5 a ty taky. Já tam jsem, já jsem healer. Já taky. Já jsem ale zase frontline. Já mám Arenčku. Jo, tak Ježišmarja, ty oči! já nevím, jak to. Já se nemusím. No počkej. Já jí napíšu. Ok. Takže točíme ještě jednou, no. Pokud nepůjdu muset. Hele, mohl bych ti teoreticky říct, kolik máme toho natočený, jako jak dlouho točíme. Ale vidíte, ty moje oči, ty jsou vážně cute. Ach jo, ty cute oči. Jo, tak já můžu. Můžeš? Jo, ona na kamě asi napíše. OK. Tak jo, tak spust další hru. Dáme tutoriál? Spust další hru. Something great. Tak, payload? Nebo... Sage. A někdy veliké payload. Benike payload. Elektriky payload. Ale já tentokrát nechci Mako. Lepší na kise. Jo, teďka vám ukážu moje skilly s Rakisem. Choose Jsem ten your poslední. champion.
To je Rakis. Mám na něj skin zlatá. Zlatý skin. Můj nejlepší je v téhle hře. Drogo. Kdo ho vidíte? Drogos. A Vidíte já ho? se nehebu někoho víc hajrovskýho. Vidíte ho tady? Drogos. Ježišmarja, zase to ten. To si děláš prdel. Mně se líbí. Oni mají barika. Ten barik bude těžký. A bak. Mají Drogoze, ne! Kurva! Jo, ultimátka je asi nejlepší ve hře, bych si dovolil víc. Jo, Drogos. Jo, ultimátka, že vyšle Dragon Rage, nebo my tomu tak říkáme. A jako bude lítat a když někoho trefí. V podstatě, on v podstatě vytáhne své klida, hacne hyperboost. Větší na to je vykočí, a když třeba sáhne si automaticky mrtvej. Jakýmkoliv módu. Jo. I na klidové nesmrtelnosti, co je kurevsky dobrý. A obral se prostě vývahy. Koukej. Koukej na mě. Koukej, jo, má hlavný skin, koukej, sleduje se. Aha. Korpí, ráno. Čum to je na můj. Nemám okolo. Sakra, koukejte. A ono to dá zpátky. Hej, udějte se jednou. Tak, kdo to je palice? Prepare for battle. Už jsem tu hečku. Tam, Co je ne, lepší? Blastfield nebo Even? to je jeho nesmrtelnost. Má na pár sekund nesmrtelnost. A potom, bum. Ano. Já, ale buď Dragon Rage vždycky nepolahy. Já vždycky vyhraju Dragon Rage. 3, 2, A ne, tohle je payload vlastně. Já to dělám. Dáme, Drago! A Ivy je taky dobrá. Heal. Právě mě, postavím. Bárik, zabijte to Bárika. Já úplně jedu. Je mrtvej. Jebete spoukou. Já se ani nemusím stavit a já budu top 10. Tam je Drogo, zabijím Drogozek. Je mrtvej. Já vždy nepřítel je pryč, on je nejhorší ze svýho týmu. Kde budete ve nejhorší v těm týmu? Ten je jejich. Jo, Maldamba. Vládě, ty jsem je viděl. Chýnej! Udělal! Mají leva! Aby se jí leva! My tak se obladili, že se nevěnuje. Bacha, Drogos! Drago! Tady je druhý nejhorší. Má strašně málo. Už se bete. Aha, ne, tak to nejhorší, tak to je podle mě bug. To je hrozná svině. A Hele. to je Drago. Ten je taky hrozně svině. A ten je taky svinský. Vyhrál jsem se. Jo. Drago! Tak jo. Pomoc! Pomoc! Tyhle, ten Maldamba je svině! Maldamba! Pomoc! Bak! Hrajete big game. Ty jsi aktuál ultimu. Ještě ne. Dragos! Ty vole! Kámo, mě jsme... On do mě za... On do... Já jsem vyhýlil. Já mám 1000 životů. Jau! No já jsem mrtvej. To je zmrtký Drogo zmrt. A ještě tady bug mě dorazil. Já říkala, nechce mě. Mě bug dorazil. Já jsem ale šel k tobě. Kámo, já jsem šel k tobě, ale ten bug mě dorazil. Ze zádu. Mohli jste to vidět, klidně. Jo, já mám zlatý skin. To už jsem... Dragos! Já jsem vyhýlil. The big guy!
To si ne. To bylo k ničemu. Ten big guy byl... Regrade big guy. Jo, big guy. Čau. Můj s tebou, čekej. Já už běžím, počkej. Moldamba. Bacha, bak, heal mě, heal. Máš heal. Stream has come. Útočím. Dragon Crown. Bacha, Dragon Fury. To si já prl. To si já, ne. Ty vole, kámo, já mám málo životu. Já, nebo tomu Dragon Rage, nebo jak se tomu říká, tak taky si no, Ne, Dragon Rage, to byl před teba okrádil se. no, tak a taky, že ten Dragon Rage, prostě já tomu říkám i někdy dračí koruna anglicky, protože to je taky jako, dračí koruna vyhrává. Prostě Dragon Fury, nebo jak tam říká, to říká The Dragon's Fury. A the big guy! To jsou rušky! Dal tohle. Ty vole, bacha, můžu heal. To mrtvý. Jak tomu pomalit to? Já mám ten viděl. Fuj. Já mám ten tak skvělý, kdyby nás to zajímalo. Já mám taky healovat. Je dole. Ty vole, ne. Healuj ten takový. Ne, já jsem kripl! Já jsem to udělal. Ty vole, oh my gosh. Big guy. Unstoppable! Triple kill, 4 killy. Dotáhli jsme to do konce, hoši. Tak jo, já si jdu zase koupit Moral Boost. Jmene. Já taky to koupím. Moje, počkej na mě. Já nevím cestu. Já už jsem tam. Já to pořád něco slyším. To koupil šťastný voda. Pokud tam něco taky slyším, tak se omlouvám, protože tam něco jako síčí. Není to ten Drogos? Ne, to je pívoda, tohle je pívodní mapa. Tady jsou prsty, píčevy, všechno. Víš? Mají payload. Ty mi dej, bo ty mi je. Ty vole, ne, já jsem umřel. To je pak. Ty jsou těžký tuti. Ten Moldamba je hnusný. Ten vypadá hnusně, Moldamba. Hej, nebyl si náhodou vždycky úplně stejnou sestavu. Já nevím. Jo, bevou. Ty vole, oni už tam dojde. Kve! Teď by se hodila moje ultina, co? To. To je bug, blbej bug. Ty
Ty vole, jede tam někdo, ne? Já tam celou dobu čekám. Drogos! A co já? Já se tady vždycky bojovat. Ta Eevee je lagla. Ona furt píše sorry. Prevana je lagla, když se to laguje. Ne. Hej, já můžu taky někde pomoct, ne? Dá se ti co se budu dělat? Ty vole, no tak kámo to vidím. You're got the big guy. No jasně, Barik! Hej, já jsem je tam zabil, ve zmrdi! Já jsem taky mrtvej. Ne, Viktor, Eevee si tam nahoře čeká, já je tam vyzabijím, pěkný. A, ty lidi, vy koukněte se, dal jsem si double kill, viděli jste to? No, a nakonec, viděli jste, jak tam byli nahoře ten Viktor a Eevee? Já ne, ale to... Jo, byli nahoře, Viktor byl taky nahoře. Viktor, ty vole, tohle už mi sere. To je Drogos! Pak je Drogos, jo, to byla jeho ultina, koukněte se na ní. To je mrtka, co? To je šmejdal. To je šmo. Kámo, mám ulti. Last one standing wins! Dáme tu spolu na náství. A bude to mega. Barik mrtvý. Barik bude mrtvej. A bak. Kámo. No. Útrytnej informaci. Kámo, jestli já se tady bude nějaký potřeba mega útok. Tak já půjdu ten tvůj heal. Je to To je jeho ultina, to je k něčemu. moje ultina se hodí. Když je útok velký. Rampage. Já jsem spolu těžký převřít a já budu napsal Elsa, protože to se děje. Kámo, stůjte! Heal. To je Eevee, že jo? Jo, to je Eevee věc. Postav. Jak už jsem dlouho neviděl Drogoze. To je banerýka. Protože tady byly dva. Ale Drogos už jsem dlouho ho neviděl. Mohla, ale to jsou asi fakt chudáci. Napravo, nalevo. Tak kde? Levo, ještě jeden. Ty vole, to je mrt. Ono healí, to je jasné! Ten mal tam ho healil. Já tebe taky. Bak. Kriplet, ty vole, dobrý to triplet. Kriplet, jak se tomu říká, nevím. A to je jedno. Easy, Jde do soukylů. Akorát se podívá po dobu. 56. Viktory. A takhle jste viděli moji ultimu. Ano. Je prostě healící. Hele, já jsem Já nejlepší. to věděl.
Já jsem se dal totiž na konci možná triple, nebo jo, na konci. Když jsem to říkal. Ne. To je konec. To I- byl konec týmu. Jo, tady to byl a koukej, 1, 2, 3. Opět. A půl nalevo. Na tvý plavici. A já jsem, Nebo jsem tvoje pravá ruka. Bez support. A je jako já vypadám celkem deset, ne? já taky. Já ten Legend byl hrát, dej ho me. To už by možná mohlo stačit. Dáme, tak dobře, ukončíme to. Také. Takže doufám, že se vám, Bohemžáci? můžu o to ukončit? Jo. Já doufám, Já to ukončím. tak dělej. Okay. Tak doufám, že se vám video líbilo, dejte like a ještě odběr. Ano, a ode mě. Mějte rádi, a buďte otaku a sauráva, bida. Nazdar.